Studio Devítka uvádí operu v režii Tomáše Pilaře. Medvěd. Ahoj, jmenuji se Helena a v opeře Medvěd zpívám roli vdovy a proto chodím každý den cvičit na hřbitov, abych se do ní dokonale vžila. Přijďte se podívat! Od 30. dubna hrajeme medvěda, od 30. dubna hrajeme medvěda, od 30. dubna hrajeme medvěda.